No, dobře. Kurva, tady je nás. To říká, abyste chtěli. Nebo můžeš už tady, když si ho dokážeš to dokážit. Nadskočit, víš? No to mi nějak nefunguje ruky, či? Počkej, máš jít, to dáš asi. Mm-hmm.
Jsem. Ne, levá noha bolí. Jo. Good enough. Good enough. Good enough. Good enough. Good enough.
Stabilizujeme osobu a půjdeme dolů. Můžete pustit vodu. Rozumím, přijat. Tak zavodňuji, příjem. Rozumím, Ich hab's.
jdete od větrání, jo? Chceš to sundat? Jo, ale potom zahlono jak svině. Takhle jsem si neviděl na ruku. To je slušně zavoleno, viď? Takhle jsem si neviděl na ruku. Beru proudnici. Vokli můžu zavřít na asi. Ne, nechci vyvětrat. Jo. Můžu se tady první zvedět, no. Teda vlastně si ještě to jasně. No to je jedno, ať se to ještě vyvětrá. Hele. Pět, šest. Tak jdi. Já jdu, já vemu ten koš. Jo. Tak počkej, počkej, nechvátá. Tu koncovku bys si asi si mohl vzít do ruky, Jiří. Já vemu ten koš, ještě tady je dejcha.
prosím mě pomoct. Slyšíme to?
mi to, ať to nemusím pláč, si to můžeš sundat. Počkej. Pomrzlíš? Dobrý, jo? Konec ne asi. Cože? Konec ne asi. Asi jo. Ještě ty hadice skurvy. Ty bude nahoru, ty bude nesnadný se tady lepa nejde.